Mám to udělat, mám tam hodit ty elity před toho bombra. Já to udělám. Máme tady Skarum proti Wizardovi. Ono to funguje, dámy a pánové, ono to prostě funguje, já nevím, prostě. Viděl ten push, viděli jste ten push, to byl tak absolutně stupidní push, ale prostě z nějakého důvodu to fungovalo. Zapnem klidně tady to, podle mě se to vyplatí. Ještě bombra rychle, pojď stihni tu bombu na všechny. Ale vidíte to, jak já to hraju úplně dementně. Ale vyhrávám. A on to vzdal? Neříkejte mi, že to vzdal. Myslím, že jsme v těch top 100. Prosím. 101! Jsme level 13. Úžasný. Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme naposled pořádně Clash Royale. Naposled. Proč? Je to docela jednoduchý, dámy a pánové. Clash Royale už mě nebaví. A tak ho přestanu natáčet. Jo, to jste jako chtěli slyšet, jako, já nevím, co jiného mám říct. Já se nebudu vymlouvat na to, že to nemá views, to prostě není důvod, proč to přestat točit, jo. Pokud vás něco baví, tak to určitě budete točit a... Právě v tom je ten problém. Clash Royale mě nebaví. Baví mě sice hrát, to stále platí. Clash Royale hraju tak 2 hodiny denně. Sice to není to, co to bylo na začátku, ale pořád je to sranda. Ale nebaví mě to stříhat. Je to pořád dokola. Prostě je to ohraná písnička, která mě přestala bavit poslouchat. To byla dobrá metafora, ne? Nebojte se, Clash Royale neskončí hned. Budu ještě natáčet Clash Royale videa aspoň do konce června. Ale už jsem vám to takhle chtěl dát vědět předem, abyste věděli, že prostě Clash Royale, prostě není to ono, už je to moc nebaví. A tak hodlám přejít na nějaký jiný content, ještě nevím pořádně na jaký, takže vám nechci nic říkat do budoucna, ale uvidíme prostě, jak to dopadne. Takže tak, omlouvám se všem lidem, který jsem zklamal, ale hold, já nebudu točit něco, co mě nebaví, to jako sorry. Jo. Dobře, ale k tématu tohohle videa. Dneska tady tu hru dohrajeme. Ano, slyšeli jste správně, dohrajeme. A víte proč? Protože mám 70 000 expů z 80 000 a mám 500 000 goldu, což si myslím, že bude úplně v pohodě stačit na to, aby jsme se maxli na level 13. A pokud se něco dá považovat za dohrátí hry, krom toho, že maxete všechny karty a máte 1 000 000 goldu, tak je to to, že dáte level 13. Což mi trvalo jako free to play hráči, který dal do hry asi 1000 korun, takže podle mě se za free to play v porovnání s ostatníma youtuberama stále můžu brát, takže mě jako free to play hráči to trvalo asi 2 až 4 roku. Takže tak, jo, čekal jsem na tady ten moment celý život, ano. A jdeme si to konečně dopřát, jdeme si ten moment užít a potom si samozřejmě slavnostně zahrajeme rank a pokud by mi to nešlo, tak si zahrajeme válku, ale uvidíme, jak mi to půjde s levelem 13 a třeba se dostaneme až do Challengeru 3, protože momentálně mám nějakých 4500 trofejí, ale do okecávání jdeme to maxnout a hlavně uvidíme, co maxneme, protože já to sám ještě nevím. Takže jdem na to. Takže tady máme můj deck, samozřejmě nic v něm vylepšit nemůžu, protože už všechno na max mám. Kromě těch epiků, což zní docela egoisticky, ale tak je to pravda, takže co vám mám říct? Podíváme se, co teda vylepšíme. Myslím si, že tady mám nějaký legendy k vylepšení, takže určitě hodíme na level 3 všechny tyhle ty legendy. 20 000 za každou, dá nám tom 600 XP, takže proč ne? Myslím si, že si to můžeme v klidu dovolit. Stlum si trošku zvuky, aby mi to tady nerušilo. Banditu si klidně dáme na level 3, proč ne? Pak tu máme princesku. A máme teďka celkově 72 000 XP skoro. Najdvička může jenom na level 2. Zatím, ještě jednu bychom potřebovali. Graveyard může taky na level 3. Pak tu máme Mega Knighta a sakra, už mám 100 000 goldů v čoudu, sakra. A zatím nám to, nedalo nám to tolik expů, kolik jsem čekal. No, doufám, že hlavně moje počty sedí a
bude to stačit na to, abych se na ten level 13 dostal, protože pokud ne, tak by tady to video bylo docela velký fail. A myslím si, že by to fakt mělo stačit. Lumberjack na level 3, pak tu máme Inferno Draka na level 3. Wow, nikdy jsem neupoval tolik karet v jeden den. Potom dáme určitě všechny epiky na level 5, protože to se určitě vyplatí, protože koukněte se na to 8000 a dá nám to 400 expů, takže takhle se dostaneme, určitě to bude o hodně výhodnější, takhle se dostaneme rychle na ten level 13, 75 000 expů, super, Lightning na level 5, Xbow klidně, proč ne. Potom můžeme dát klidně i ty víc hraný epiky na 6, PK na level 6, aha, to jsem dal omylem, ale to nevadí. Myslím si, že Golema si taky můžeme klidně dát na level 6. Pak, co tu dáme ještě na level 6? Dark Prince a normálního prince, ten se teďka hraje, takže to si upneme na level 6. A nám už zbývá jenom asi 1000 expů, dáme pakhle, asi 1000 expů do toho, než budeme level 13. Wow, takže co tady dáme? Huntra, třeba na level 5. Už se to blíží, dáme pánové, už se to blíží. Barbarian, Barbarian, já tu budu protahovat, dáme na level 4. Už mám jenom 240 tisíc, měl jsem půl mega, dáme pánové, čtvrt mega je v čoudu. Tak dlouhý šetření, je to všechno v čoudu. Dobře, Gardy na level 5. A co bude poslední karta, kterou upneme, určitě to nebude klon spell, na to mám seru. A podle mě klidně můžeme upnout Fireball, i když je zbytečně utracím 20 000 expů, ne goldu, co to zase plácám. Ale Fireball teďka requestuju, takže stejně ho jednou dám na maximální level, takže proč teďka neutratit ty goldy za to. Tak jo, a koukejte si dáme pánové, teďka bude ten slavnostní moment. 600 expů plus a jsme level 13, úžasný, konečně. A teďka bude mi moc každý nadávat, že neumím rank, že jsem level 13 a nejsem ani v Masteru jednice, dokonce ani v Challengeru trojce, takže hejteři, můžete se do mě postit, ale my to možná dneska do toho Challengeru trojky dotaháme, uvidíme pravděpodobně, ne, co se tady namlouvám, ale jo, jdeme na to, zahrajeme si nějaký bitvy, jak jsem říkal, pokud by mi to fakt nešlo, tak si tady zahrajeme válku a jo, takže jdeme na to. Executioner už bude za chvíli na level 7, takže to mi pak taky pomůže, ale dost okecávání a vrhneme se do první bitvy, uvidíme, kdo bude náš první oponent a co bude hrát. Konečně máme přehavu levelu, máme level 13, úžasný. Tak se ukáž, co máš, kámo. Já mám proti tomu každopádně elity. Ajajaj, barbaři. Proti tomu elity vyslat nemůžu. Protože si myslím, že jeho barbaři by zničili moje barbary, což by samozřejmě nebylo moc pěkný. Máme tady tornádo. Já si myslím, že se to rychle kazí. Skarma. Jejda. Dobrý, máme tady zap, připravený pro všechno, co tam dá. Bomb tower nestihnu a eliti bušejí do jeho pravý taverky. Dali velký damage. Bomb towerka se zaměřila na skeleton army vlevo. A tím pádem jsme dali hned velký damage na začátku, což je super. Princeska, sakra. Dobrý, mega minion stih zničit předtím, než dala druhý hit. Že v pohodě. Bomb towerka je špatně položená, takže musí položit defenzivního minera. To se mu rozhodně nevyplatilo. V podstatě 6 elixíru za 3. Když tak vezmeme s tou princeskou. A my můžeme začít nový push. Má elixír kolektor, který chytře využil, chytře položil v chytrý čas. Dává smysl. Položíme tady bombra za Gianta. Bojím se samozřejmě tý bomb tower a měl by mít asi v rotaci za chvíli. Uvidíme, dáme sem executionera. Vím, že má ty hnusný barbary. Dobrý, třeba nám to ani nezabije toho bombra. Wow, tohle byl úžasný push. Dáme sem klidně jalíty. Super, pojďte. Dokud to executioner bude tankovat, tak to bude pěkný. Můžeme tady klidně zapnout tohle, to si myslím. Zapnout elixir kolektor se vždycky platí. A jo. Executioner mezi tím zničil málem jeho hlavní taverku. A teď už nám bude stačit jenom defovat. Říkám jenom, ale možná to bude docela těžký.
bušuje z nějakého důvodu na druhou stranu, což podle mě byla úplná blbost od něho. Dáme sem elity proti Wizardovi, super. Dvě princesky mu chcítnou. A to vypadá, že bude jasná výhra. Divím se, protože jsem to docela lamil, jo. Nebudu tady povídat, jak jsem to dobře zahrál, když vím, že ne. Miner mu taky nepomůže, defenzivní freeze už vůbec ne a myslím si, že tohle je good game. Wow, možná ten život navíc, ten damage navíc nám opravdu pomohl. A možná díky tomu level 13 jsme to vyhráli. Super, tak jo, první hra na dvě crowny, nebo na tři dokonce, takže si můžeme otevřít crown chest. Uvidíme, co nám padne, aspoň jeden epic, guardy, dobře. A dáme otevírat silver chestku, protože žádnou neotvírám a jdeme do další bitvy. Zase level 12, takže super, jsme opět ve výhodě, to je úžasný. Level 14 potkat nemůžeme, takže budeme ve výhodě, že? V podstatě vždycky. A začneme bombrem vzadu, vím, že bych měl zase správně čekat na to, co oponent udělá, ale jsem prostě línej. Mám to udělat, mám tam hodit ty elity před toho bombra. Já to udělám. Dáme tady skarum proti Wizardovi. Ono to funguje, dáme pánové, ono to prostě funguje, já nevím, prostě. Víte ten push, viděli jste ten push, to byl tak absolutně stupidní push, ale prostě z nějakého důvodu to fungovalo, přitáhneme elita na hlavní. Tak tohle bylo úžasný prostě, nevím jak to mohlo fungovat, ale fungovalo. Což je všechno, co jsme chtěli. Teďka nám King Towerka krásně pomohla s Lumberjackem společně s Bombrem. A i tady ta hra vypadá už teďka hodně, hodně moc dobře. Dáme sem Gianta, když tam položil ten Elixir Collector. Dáme tam rovnou Mega Miniona. Máme připravený již tak zap. Asi zapnu kolektory Towerku. Mega Minion zničí minipeku a navíc dá ještě nějaký bonusový damage. Sice teďka oponent bude mít elixirovou výhodu, ale to tolik nevadí. Vyhráváme, což je hlavní. A uvidíme, co bude hrát. Golema. Aha. Co my s tím? Myslím si, že tady jediný řešení, dámy a pánové. Jediný řešení. A co jsem to udělal s tím obrem? Co jsem to udělal? To nebylo v plánu. To nebylo v plánu. A já si myslím, že teďka možná půjdeme na tři. Tohle byla ještě větší blbost. Ne? Ne? Dobře. Jednu taverku nám může vzít, to je v pohodě. Je v pohodě. Dvě už ale ne, to už by bylo špatný. Takže se to musíme pokusit nějak udefovat. Executioner nechci, aby nám umřel. Dobrý, dáme sem elity. Myslím si, že jeden giant, nějaký menší push, měl by to prostě už dodělat. Uvidíme. Bomber. Pojď, dodělej to. Zapneme to executionera. A další hra na tři. Skvěle, dámy a pánové, skvěle, skvěle, skvěle. Dneska se nám opravdu daří. A dostali jsme dokonce golden chest. Fakt skvělý, zvlášť, když mi včera nechtěla vůbec spadnout před spaním. Úžasný. Dobře. Takže my se dostaneme na těch 4500. Uvidíme, jak jsme na tom. Podíváme se, jak jsme na tom v tabulce, pokud ní vůbec jsme. Budeme někde dole. Hodně dole. Tak kde jsme? 134. Dobře, pokud bychom chtěli do top 100, tak to budou určitě dvě bitvy. Možná ne. Možná jedna, pokud bych dostal 31 trofejí, tak by to byla jenom jedna. Uvidíme, jak to půjde. Jdeme na to. A uvidíme, co bude hrát náš oponent. Pokud teďka prohrajou, tak si zahrajeme ještě válku, aby tohle video možná bylo zajímavější pro někoho, koho války zajímají. Tak teďka jsme predictli hezky ty jeho spear gobliny. Zapnem klidně tady to, podle mě se to vyplatí. Ještě bombra rychle, pojď stihni tu bombu na všechny. Ale vidíte to, jak já to hraju úplně dementně. Ale vyhrávám. Prostě nedává smysl. Svět přestal dávat smysl, jsem 13 a prostě takovýhle puše země teďka fungujou.
Ale teď mi to ten oponent vrátí. Takže to zase tak OP nebylo. Ale v pohodě. Dáme proti tomu Executionera. Snad se jako Dement nezaměří na toho Gianta, což samozřejmě udělal. Dobrý. Je to 1-1, proč ne? Stále v pohodě. Dám mu taky palečky, když nás tady palečkuje. Na Gianta, na obranu proti Spear Goblinům. Stihli jsme to na poslední chvíli. A co budete hrát, pane? Hrajete vlastně toho Gianta. Věčku a mušketýrku. Dáme sem Skarmu. A on to vzdal. Neříkejte mi, že to vzdal. OK. OK. Alright. Proč ne? Další hra na 3. Já si myslím, že dneska byl snad můj nejšťastnější den v Clash Royale. Tohle bylo prostě úžasný. 3 výhry po sobě, nebo 4, podíváme se, já nevím prostě. Každopádně dostali jsme se do top 100. Dostali jsme samý výhry dneska, 1, 2, 3. 3 výhry na 3. To je úžasný prostě. A, malo bych zapomněl, dali jsme ten level 13, takže možná to je ten důvod, proč taky jsme. Myslím, že jsme v těch top 100. Prosím. 101! Dobře, nevadí. On někdo klesne, v podstatě jsme stejně jako tady ty týpci, takže jsme stý, ale dobře. Tak jo, já nevím, jestli mám dát ještě tu válku, můžeme dát jeden útok ve válce, jen tak for fun, podíváme se, co tam je. A co pak tady máme, sudden death, nebo double elixir, double elixir fakt rád nebudu. Tak si dáme sudden death a ukončíme tady to video, to je to zajímavý, dobře. Dobře, hrajeme proti silnému týpkovi, protože má 4700, což normálně není tolik, ale jsme na začátku sezóny, takže to je docela dost. Executioner, možná bude hrát Hoga. A je to taky level 13. Dobře, dáme sem elity. To asi bude muset zapnout, nevím, jestli to vyplatilo jako úplně, ale zkusil jsem to aspoň. Executioner musí umřít, Inferno Drag taky. Dáme před to Gianta. Oh, tady kámo. Je týpek docela agresivní, ale nemyslím si, že se mu to nějak extra vyplatí. My tu máme zapna Inferno Draka. Uvidíme, jestli to dokážem dodělat. Inferno Drag jsem zaměřil na Mega Miniona. A myslím si, že tady to je GG. Please bombre. Dodělal to, krása. Jak jsem říkal, dneska se mi prostě daří, nejšťastnější den v Clash Royale, tohle je prostě úžasný. Uvidíme, jestli otevřeme nějaký nový karty, doufám nějakou legendu, protože z nějakého důvodu mi ještě snad nikdy tady z té české legenda nepadla. Nevím proč, i když šance je docela velká. Vidíte zase nic. 6 epiků, OK. Můžeme si rovnou jen tak for fun sestavit tady deck, se kterým stejně asi nebudu hrát. Co tu máme? Láva, dobře. Láva se hraje s Minerem. Pak tam můžu naplnit Battlerem. Skeleton Barrel. Horda. Další minioni. Vypadá na docela drahý deck, sakra. Co tohle? Tak to stojí 39, proč ne? Balon tam dávat nechci, protože ten si mi zdá docela jako riskantní karta. Tak to nechci používat. Stejně to ještě do zítra představím, uvidíme. Ale tohle bylo úžasný video, dámy a pánové. Tak jo, pokud jste to dokoukali až sem, tak vám moc krát děkuju. Jsem rád, že jste vydrželi sledovat Clash Royale celých skoro 2 roky, roka půl v podstatě, co jsem to točil. A budu ještě točit 2 měsíce, takže nebojte. Tohle není poslední video z Clash Royale, možná ale poslední z ranku. Nebo možná poslední, ve kterém takhle mluvím v podstatě. Který je normální let's play. Uvidíme, ještě nechci zase nic slibovat, protože je to nejasný, ale uvidíme. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte do like, pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte dát hnusný dislike a samozřejmě můžete dát odběr, pokud chcete. Tak jo, a zatím čus. Ještě taková dotečná věc nakonec, pořídil jsem si novej mobil, který má stejně dobrou kameru ze předu i ze zadu. Takže teďka, poprvé dáme panu, já se natáčím na mobil, pokud byste nevěděli,
Takže já teďka vidím, co natáčím, proč si natáčím přední kamerou, to je prostě úžasný, to jsem ještě, se mi nikdy nestalo, že viděl, co natáčel, ale je to prostě úžasný, já mám chuť se pořád dívat sám na sebe, ne do kamery, ale na vás, že jo, kde jste jakoby vy, a na sebe, je to strašně divný, ale je to strašně super. Tak to je taková blbost, co jsem chtěl říct, nakonec, čus.